Ve dnech 8. až 10. dubna proběhla v salonku městského úřadu v našem městě pravidelná sbírka použitého ošacení, hraček, domácího textilu, nádobí a dalších potřebných věcí. Město Klášterec nad Ohří pořádá tuto sbírku každoročně. Letos byla sbírka pořádána ve spolupráci s Diakonií Broumov. V průběhu sbírky darovali naši spoluobčané velké množství věcí, které si zástupci diakonie převzali. Sbírka bude následně roztříděna a oblečení bude předáno osobám, které jej rádi využijí. Město Klášterec nad Ohří děkuje všem, kteří do sbírky přispěli. Rodiče, kolegyně, kolegové, hosté, milé děti, paní tajemnice, zdraví. Dovolte mi, abych vás pozdravil v dnešní krásný jarní podvečer, kdy se nám i počasí už tváří jarně a doufám, že to vydrží, vy určitě taky. Don't you know?